Tak, my tady máme záchranáře z Olomouckého kraje. Já budu od pravé strany, mojí pravé strany představovat Danu Seidlovou, Ivanu Rokosovou a Petra Matoucha. Dobré ráno. Dobré ráno. Jsme v bezpečných rukou, sanitka za námi. Vy jste z Olomouckého kraje, kde všude operujete vlastně? Olomouc a okolí? A naše záchranná služba Olomouckého kraje vlastně pokrývá bývalé okresy Jeseník, Šumperk, Olomouc, Prostějov a Přerov. A jsme tady zástupci jak z Prostějova, odkud je Iva, potom ze Šumperka, odkud je Dana, a já jsem z Olomouce. A Silvestr. Pracovali jste, měli jste volný Silvestr vy konkrétně, nebo jste museli opravdu výjíždět k těm případům, které byly? Tak obecně jsme jako záchranná služba Olomouckého kraje zaznamenali nárůst výjezdů. Vyjížděli jsme zhruba k 250 případům, což je nárůst zhruba o 100 oproti minulému roku. A asi ve 40 případů šlo o závažná poranění v oblasti hlavy a končetin. Ve 4 případech to souviselo s užitím zábavní pyrotechniky a samozřejmě svůj díl nese i nadužití alkoholu. Čím to, že takový nárůst? Čím si to vysvětlujete? Že by lidi byli méně opatrní? Tak je to myslím si, že je to těmi oslavami právě s koncem roku a se Silvestrem. No a oxid uhelnatý, to je taky téma, zimní měsíce. Vyjíždíte často i k takovým problémům? V rámci oxidu uhelnatého je to trošičku záludný, protože všichni víme, že oxid uhelnatý je bezbarvý plyn, bez chutí, bez zápachu, není vidět. Je to takový tichý zabiják, který vzniká při nedokonalém spalování. V rámci záchranné služby Olomouckého kraje máme v průměru 2 výjezdy měsíčně, které jsou v souvislosti s oxidem uhelnatým. My již několik let využíváme osobní detektory oxidu uhelnatého, kterými je vybavena každá posádka, takže v podstatě, jakmile ten detektor zaznamená přítomnost oxidu uhelnatého, tak spustí velmi hlasitý alarm. Jste řekl, že je každá posádka vybavená, tak ukažte, kde ho máte. Máme ho tady. To je tady tohle, jo? Tady tahle oranžová krabička, která je v našem případě připevněna na batohu, se kterým jdou vždycky záchranáři na místo zásahu, tak aby byl vždycky přítomen v tom daném prostředí, kde se záchranáři pohybují. Je to samozřejmě ochrana nejenom pro ty osoby, které jsou na tom místě zásahu, ale i potom pro samotné členy výjezdových skupin. No právě, protože i o vás jde, abyste neskolabovali na místě taky. A jak se vlastně vyskytuje ten oxid uhelnatý? Kde? Velmi často to bývá vlastně při nedokonalém spalování, takže nebezpečné jsou koupelny, kde jsou průtokové ohřívače, takzvané karmy. Takže tam vždycky hrozí, pokud nám zhasne ten věčný plamínek, anebo je tam nějaký jiný technický problém, neprojde to správnou revizi, špatné odvětrávání, tak se tam ten oxid uhelnatý nahromadí a většinou to bývá vlastně v souvislosti s používáním koupelny. Takže všechny kolapsy, které vzniknou při koupání, jsou velmi nebezpečné. A my jsme teď s druhou kamerou už přímo v tomto voze, to je zbrusunový vůz, bych řekl, vypadá velmi nově. Co tady všechno najdeme? Máme tady figurínu, máme tady nosítka, co tady je ještě takové speciální? Tak je to jeden z novějších vozů, které máme, nicméně není nejnovějších. Kromě 2 batohů, které se používají, pokud jdeme k pacientovi, tak asi dominantní je tady monitor, který je kombinovaný s defibrilátorem, monitor srdeční činnosti, kam vlastně napojujeme pacienta, pokud potřebujeme zjistit jeho vitální funkce, jak je na tom s krevním tlakem, jakou má saturaci krve, jsme schopni monitorovat EKG. A samozřejmě je to defibrilátor, pokud máme maligní arytmii, kdy dojde k selhání životních funkcí a je nutné zdefibrilovat srdíčko. A další si ukážeme za chvilku, protože samozřejmě ta sanitka nás zajímá i vaše činnost záchranářů Olomouckého kraje. No a my se teď podíváme, jak bude, jestli zima, nebo už se oteplí. Dobré ráno.